Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. Máme za sebou pár kol, co 10-15 kol jsem odjel. Nic extra zajímavého se neudálo, tady jsme objevili pomocí toho našeho špiona, jo, vidíte, kam až jsem se posunul s ním. Jo, já jsem se s ním posunul tak, že ho zabili, okej, okay. Ne? Jo, zabili ho. Tady byl ten rubínový kámen, nebo to oko z té hádanky, takže to jsme objevili. Se Skavenama je uzavřený mír, nějak jsme nebojovali ani, protože ani jedna strana, nebo minimálně Skaveni, já jsem chtěl bojovat. Já jsem je tady naháněl, tuhle armádu jsem tady naháněl pomocí těchto dvou armád, asi 5 kol nebo 6 kol, prostě bez zájmu, zdrhali furt. Vždycky přesně ten ždibíček malinkatej z dosahu pohybu, takže smůla. A tady měli Skaveni 3 armády, někde se rozprskly, tady jsou 2, a nevím, kde je ta 3. A snažili se, tady kroužili kolem hřbitova Galeon, ale máme tady půstěžení a ještě tady mořskýho Urchina spolu s docela slušnou obranou a posádkou, takže to nebylo špatný. Co jsme ale dosáhli je proslulost, no, jako první proslulost. Jsme number one a to vyvolalo barona van Hlístýho, 40. šlechtice, proslulýho piráta, který míří k nám. A jediný, kdo tady teďka je, je Benjamin Drury, který ho nezastaví, teda rozhodně ne. A Aranesa je zde, takže s Aranesou my budeme muset se přesunout. A já přemýšlím, jestli ji přesunout po moři nebo po souši, protože když budeme posouvat po moři, je šance, že na nás někdo z těch dvou joudů zautočí. Ale zase si říkám, že po moři ona bude rychlejší. Pak je tady ještě tenhle ten, ale s tím nejsme ve válce. Hele, dáme to po souši, protože tady ještě, teda po moři, tady po nás ještě nemůže. On na nás ještě nemůže. Tady máme další armádu, ale ta se sem snaží dostat, aby zjednala pořádek. Tak. A tady máme další 2, tady Sam, myslím, že jo. Jo, Sam by teoreticky jako mohl zvládnout nějakým způsobem konkurovat týho armádě. Je to náš druhý nejsilnější šlechtic, tak to by šlo. No, pirát. No, ale ta armáda je poměrně zajímavá, no. Není úplně nejslabší. Rozhodně je docela silná. Shit. Takže co je tohle, co pro boha? Terrorgeist je ku smrti. Okay. To je to, na co jsem celou dobu prděl, co? To je tady. To je tohle. Aha. Zakládal jsem pár zátok tady nějaký, ono to vždycky trvá, než se to založí, a pak jsem tam měl problémy se Skavenama. No, tady to trvá. Tady teda nemůžeme s ní znova. Tady máme další zátoku, myslím, že 3 zátoky tam a 1 tady. A mohlo to být lepší, ale znáte to. Počkej, jak za 5000? Ona nemá vůbec v tom. Jo, ona nemá vůbec, kurník, to bude drahý. Ale tak což. Stejně tohle kolo ještě to nezaložíme, že jo? Ne, založil, ušlo to, okay. Minule to nešlo. Dobrý. Vylevlovala, takže to znamená... Počkej, ona má 2x v tom, proč si to neukazuje? Tady. Hele. Sídlo založit pirátskou zátoku. Žádný bodík. Máme 2 bodíky do zranit hrdinu. Máme 2 bodíky do zranit hrdinu, ale máme 2 bodíky do založit pirátskou zátoku. What? Okay, tady je něco rozbitého. Trošičku rozbitého. Okay, nevadí. Postavíme něco ještě. Já nevím, jestli to úplně chci zabírat tyhle ty sídla. Skavenský. Jestli stejně teda jako
budeme na to mít čas, že to vůbec zabírat. Obchod, výzkum, generovaný prachy. Příjem z tohohle sídla, to je malý sídlo, to je k ničemu asi. Ale navíc to stojí 5000, ty kráso. Dáme nákazu, tam šíříme. Kdyby náhodou jsme to chtěli zabrat, tak proč ne? Tím pádem ale nic stavit nebudeme, no za 3000 v Alhajku. 3000 jsou docela dost pro mě teďka, ale přidá nám to nějakou posádku. A prdíme na to. Nechme si nějaký prachy. A s Charlie Topičem jsem jel kam, to nevíme. Jo, ten taky nemá z... A přitom má plno. Ha, vášní. Dobrá, pojedeme domů asi. A, no, Arana se tam musí zvládnout. Počkej, on jde, ale... On jde sem, hele. On se tady objevil teďka tohle kolo, takže... Ještě úplně nevíme, kam jde, kam se vydává. V tomhle kole se tady teprve objevil, tak teď se dozvíme, kam míří. To tam teďka psalo, že baron Hýstý zaujal. Ale co, to už nepsalo. Ach jo. Masová nadílka, truchlivý děs, hele. Ty máš někoho? Hele, ty vůbec nikoho nemáš. Sakra, ty bys si někoho zasloužil. Koho vyrazíme? Nějakýho piráta tady. Nějaký... Ono mu to sníží věrnost? Dobrý. Ahoj. No, sice jedničkový, ale budíš. Tady je baron Hýstý. A jo. Ten zatím se uvidí, kam míří. Tyhle budou v dosahu, což je docela blbé. No, nebudou. Nebudou v dosahu. Počkej, jsem. Jo, no. Dobrý. To nás nezasáhne. Tak, i u té Arany si bych docela rád dělal trošku jiný složení možná. Nevím. Tohle máme. No. Jako místo tý svobodný kumpany jenom. By to chtělo nějakýho děsa nebo kolonáta nebo něco. Ale teď už je na to pozdě. Jako vždy. Takže na to prdíme. Rose. Ne, stále nemůže. Dobrá. Beatrice. 21 level, tak to asi holka nedá, že jo? 30, 17% na kritický. Já vím, proč byli tady, protože oni mi oba umřeli, já jsem je poslal na útok proti nějakému agentovi a byla tam 10% šance, u obou byla 10% šance, že kritický neúspěch, no samozřejmě, že byl kritický neúspěch, jo? No já bych jí vyslal tady na objevování, protože to evidentně začalo přidávat i zkušenosti. Ale nechci posílat, třeba to přežije. Tak jo, jak to postavíme, dobrý. Sice to možná nestíhne dostavit, když tam to... Hele, no při nejhorším, kdyby on to sem přijel a vylodil se tady, uvidíme, jestli se vylodí, to by mě zajímalo, jestli se bude vyloďovat, anebo zůstane na lodi, na moři, nebo se i vylodí. Protože kdyby se vylodil, tak ho tady přepadneme se všema našema armádama, minimálně s dvouma. Si tak říkám, jakože kdyby Aranesa dostala tuhle armádu, tak by na to možná byla líp. Nebo počkej, tak jí přidá, ty jsem debil, ty vole, tak jí přidáme armádu. Od sama, že jo? No jasně, nemusím trénovat nový jednotky, můžu jí předat armádu. Course plotted. Já, teď to bude takový nahánění, odklikávání. Já myslím totiž, že pojede k nám na území a bude nám tam začít dělat paseku, ale ono ne, on to tady obíží. Takže možná Alhajk nebo Firus bude cíl, těžko říct, uvidíme. Sam velrybí návnada má pohybový dosah plus, dohled v kampani plus, krásný. A Beatrice zemřela, sorry. Šance byla.
Vyvinuli jsme novou technologii. Co jsme to vyvinuli? Co jsme to vyvinuli? Co jsme to vyvinuli? Úroveň šlechtice při naverbování plus 5. OK. Růst. A co chceme dál? Střelivo. Nic z toho asi. Nějakýho stoupence leda. Jenže z těch stoupenců to je taky to. Co je tohle? Příjmy z nájezdů, no tak skvělý. Velení, no dobře, to by šlo. Doba stavby pro všechny budovy. Bonus proti velkým soupeřům. OK, to by šlo. To by šlo, to není vůbec blbý. Ale 6 kol, to je pozdě už. Průrazné zranění pro dav pirátských zombí střelců, palubní raubíři, to nevyužívám tolik. Počkej, raubíři jsou... All bones on deck. To jsou palubní střelci, ne? Palubní raubíři. To jsou palubní raubíři, sakra. What? Nějakou armádu nemůžu verbovat. Počkej, mimochodem ty přestaň být v pochodovým, děkuji. Tady vlastně je ta armáda, kde můžu verbovat, tak. Globální, palubní raubíři. What? Co jsou palubní raubíři? Dav pirátských zombí střelců. Dav pirátských zombí střelců, dav pirátských zombí střelců. Dav pirátských zombí střelců, dav střelců. Jediný palubní jsou střelci. Takže to mi chcete říct, že opět ten překlad stojí za... Nejenom, že přeložili blbě minomet moždíř, ale přeložili blbě i palubní střelci a palubní raubíři. Žádný raubíři nejsou. OK, wow, jako fakt. Ne, tady jsou, tady jsou, palubní raubíři, výborně, hurá. No tak aspoň jenom jedna chyba v překladu. Palubní raubíři, to je takový, zrovna proti téhle armádě možná by se nám to i hodilo. Oni jsou složený z těch mrtváků, z upířích hrabat. Výrazně, což nemají střelecký jednotky, takže to je fajn. Pak má teda tohle 102, což tomu chom se teoreticky vyhli. Tohle to nevypadá, že střelecká jednotka tohle. Což by se tady teoreticky hodilo, ale jinak se to absolutně nehodí proti tomu, čemu jsme bojovali tady, protože Bretonci spoustu lučišníků a skejvení rychlí taky mají docela nechutný ty noční běžce a myhotaví. Nevím. Těm létajícím jednotkám tady jsem nepřišel na chuť. Krouží, neví co by, neví kam by a jaký má dosah. Semhle, tohle je pak pochodový v podstatě postavení. Doufám, že na nás nezautočí tenhle idiot. Pardon, ale to by mě docela naštvalo. No, tohle je pochodový, takže se může maximálně. My si dáme pohyb sem a pak ho můžeme ganknout společně s Benjaminem. Nebo teoreticky samem. To by bylo taky jako příznačný. Jsme z dosahu, v klidu, já chci zůstat na své hranici, tak, dobrý. Už můžeme? Nemůžeme, samozřejmě, že ne. Co jsem to, OK, kdo dál? Bones McDonald, ty jsi to, co jsi zač? Ty nemáš hrdinu, OK. Mnoha prokletých, děkuji. Charlie Topič,
sail away. Tak. Myslím, že jsme docela zajímavě obklíčili barona. Ještě bych tam mohl poslat Obonce, který by to obklíčení dodělal. Ale... za 1000 bychom mu mohli dát něco tohle z toho. Ale pohybový dosah v kampani. To se hodí za 1000. Tak. Uvidíme, co udělá baron. Teď je to na něm. Má 3 armády. 3 armády na něj namířili svá děla. A uvidíme, pro co se rozhodne. Pravděpodobně pojede sem. Ignore my crew. They are hungry. Ah, shit. Kemry se mnou ukončili dohodu o vojenském přístupu, což znamená, že možná budeme do války brzo. Baron Hizdy se posunul směrem k Lučíny. A... je v dosahu mimochodem, takže to bude zajímavé. Akorát teda sám není v dosahu, což je škoda. Je v tom, no, je v pochodovém, ale měli bychom vitalitu a tohle. Možná... Sice tohle není zase úplně nejlepší armáda, se kterou proti němu jít, že? Ale zvládneme to. Zvládneme. Tak. Výborně. Jdeme na to. We fight! 30 je krásných. 30 si necháme. Zahajíme rozmisťování. Kde nám přijdou posily? Tady vzadu. Budeme se bránit. Úplně zase stejná mapa. To je... Ach jo. Oni nemohli udělat 2 mapy. Kde se bránit? Zde nebo... Tady jsme se vždycky bránili, ale je to taky hnus tady v tom lesíku pak. Wow. Tam ty 2 střelci. To je super. Hrobní stráž. Mohylové přízraky. Fuj. OK. A mám chuť se bránit tady, teda. Mám chuť se bránit zde. Uvidíme ale, jestli oni na nás půjdou, to je ten problém. A když ne, no tak hold, my půjdeme na ně, sice to bude trvat teda. Protože, než se tam dostaneme i s dělostřelectvem. Ale zase na druhou stranu oni nemají střelce nějak. Kromě kolosa a tam těch 2 prometánů, tak by to mohlo být v klidu. Více míň. Je fakt, že my máme výrazně protipěchotní armádu, takže to bude docela bolet asi. Tahle armáda je spíš dělaná proti pěším regimentům nějakých Bretonců a říše a tak dále, než že by měla odolávat elitním jednotkám našeho typu nebo nemrtvých. Ale uvidíme. Uvidíme. No, radši budeme hlídat bez. a... Mám neblahý pocit, že psi jsou pro tuhle bitvu poměrně zabití. Není typ jednotky, který bychom s nima mohli snadno napadnout. Ano, posouvají se kupředu. Výborně. Čekejte, já rovnou odpálím nějaký
nějaký naše kanóny tady. Jo, to by mohlo fungovat. Dobrý. A... Wow, oni hned jdou, okej. Vydržte, pánové, hned jsem u vás. Střelci, pojďte se postavit semhle. A jako tady máme ještě dál. Vy se pojďte postavit semhle. Tak, další psy, ty postavíme semhle. Tak. A ještě někoho jsme tam nedali. Ještě někdo chce být vepředu? Přítomen? Myslím, že kdo to je? Benjamin by mohl být někde tady. Tak, děkuji. Pojď se podívat taky, jak to tam vypadá. Krásné. Krásný zásah. Já bych jenom doporučil, palte na tohle, děkuji. Tak a ty dva minomety tady bych doporučil sem, děkuji. S tím, že teda ty psy bych doporučil asi sem, protože nás budou objíždět zřejmě. Ano, to je letecký sejmst, wow. Jsme v dosahu. Ještě zatím asi ne. Možná v dosahu tohodle, ale... Palte na něj. Ale tyhle si se mi tady snaží obejít. Tudy má. Vy to obejdete takhle. Vy jste z nějakého důvodu, proč tady? Tady jsou ty bombardíři ještě, ulala. Počkej, tohle jsou, to jsou tihle. Ne, pojďte sem, pojďte do zálohy spíš, do zádu. Captain. Ne, pal. Pal na ty letecký. Vy zaměřte palbu na tohle šmejdy. Ulala, už se to začíná tady. Ne, sítě ne. Výborně, to jsme zajistili, takže ty pal, soustřeď se na tohle. Ty se soustřeď teďka na tohle. Vy mi palte, jo, přesně na tuhle obludu, děkuju. A ty mi pal, na co pálíš ty, prosím tě. What? Nemá rozkaz? Okay. Shit. Zkus na tohle. A vy... Okay. Ne, fakt sem. A vy zkuste na tyhle sty. Děkuji. Vy na tyhle sty. Tak. To je krásný. A tady už se to začíná trošku. Palte na ně. Vy pak palte, na ně, okej. Tady nám projížděj, paráda. Vy se zaměřte na ně. Vy... Taktéž. Je rozdrtíme během chvilky. A...
Jako pošleme děla. Kartáčovou střelu na pěchotu. Tak tady nám to trošku jede ve velkým. Takže to zkuste, pánové, taky rozčísnout. Hele, vyskopím na ně. Varghulf úšít. Vy si vemte na starost tyhle. A vydržte. Vy to naházejte na tyhle šmejdy. Počkejte, tam je ten velký šajt. Vy to naházejte na tyhle šmejdy. Tak. Jo, vy to pálíte na tuhle schrumáž, to je krásný, hele. Tenhle ten je úplně spanikařenej už, to je výborný. Ty mi pálíš na tohodle, to je super, to mi pal. Aranesa by si mohla zajet, co? Dát tomuhle tohle a hele, Robin si tady užívá. Araneso! Mám pro tebe cíl. Ne, vypalte na to. Shit. Hele! Pojď sem, tady máš. Robine, tady máš velký cíl. Papej, na. Bij, Robine. Ježíš, ona se nepohla furt. Jelej. Seriously. Proč nemůže jako odejít? To je stupidní. Tady to jede, tady... To bude trošku riskantní. A ne, to zvládnou, tady nemusíme dávat kartáčovou střelu. Tady je to takové trošku ich. Ne, vy se přesuňte zpátky, to jsme porazili, to je krásný, vy můžete bojovat s tímhle, tady úplně naše nejobyčejnější jednotky bojují se jich elitní. Jo, ono to bude za chvilku vyhraný, no, to se není o co strachovat, ale... Prostě 20krát dávat rozkaz, aby se ona přesunula někam, to je fakt. To je 40kový, no, parchant. Už zbývá jenom on. Všechno dáme, všechno spustíme, všechno rozjedeme. Ona má strašnou výhodu v tom, že všechny ty její vlastnosti jsou jakoby její. Že to nespotřebovává tu manu, no.
To je dost, dost krásný. No rozhodné vítězství, to jsem zvedal. Benjamin potřebuje vlastně věrnost. 7%. Zajímavé, že to doplňuje jenom té hlavní armádě, a ne tý... Okay. Dáme věrnost. To by mělo doplnit i jemu, že jo? The power of the seas can now unite as one, and curse Wolfheart's harpoon with the strength needed to fell Amanar. Jo, a mám takový pocit, že budeme bojovat proti Amanarovi. Dobře. Zlepšuje mu to ten? A jo, má 8. No, okej, dobrý, krásný. Ty běž zpátky. Ale ty jsi za kolo doplněná, takže to je v klídku úplně. Tak, poslední, no, spíš takhle poslední, předposlední bodík. Předposlední bodík ti dáme kam? Hele, čeče, do obrany, 12. Chceme odemknout turbačství. No, já to odemknu, ale už to nedá, už tam nedám bodík. Hups, tak nic, no. Co ono to dělá, o co jsem přišel? Debuff. A co se dá dělat? Asi mi to úplně žíly netrhá. Nebo můžeme udělat tohle. Já, uděláme tohle. Poslední ještě, tak. Jaký ty kolosy v armádě máme, tak to je. Je fajn. A tobě, co dáme tobě? No, třeba tohle. Tak jo, a ty jsi taky. Tak, sám se může vrátit do Firu. Rose může už konečně... A může 8265, děláš si ze mě kozy. A já mám takový pocit, že to je, čím víc máte zátok, tím je to dražší, ne? Asi, co? Jo? Vypadá to tak, ale... OK, tak já myslím, že to stačí asi s těho zátokama. Zase nejsou peníze, které bych chtěl do tohle investovat. S tím, že vlastně nic tady dělat nebudu. Charlie, já nevím, ty někam pluj, prosím tě, ať něco to. A co teda teďka? To jsme, a co se teďka bude jako dít? Nevím. Dáme další kolo, uvidíme, jestli se něco bude dít příští kolo. No, další kolo se nic neděje, tak v pořádku. Tak asi budeme muset počkat, anebo je tam nějaká jiná mechanika. Tady už se nic nepíše, máme odrhovačky, což nám přidává 20 obranů zblízka. Všechny armády, nebo pro jednu armádu? Asi všechny, co? Jo, to je vlastně, to je tohle, okej, dobrý. A jo, okej. Dobrá. Tak zatím asi jedeme normál. Ne, počkej, co tam bylo? Ne, odemkneme tohle, zatím pojedeme asi normál, jsme s někým ve válce mimochodem. Školší nájezdníci, okej, okay. A nějací tady vznešení, piráti, dobrá, tak jo. Aha, a možná bych mohl zajet teda k tomu Samovi. Oh. Kde mě chtěli zautočit trpajzdici? No to teda nejsiš, mořská víla. Uvidíme. Snad na nás nezautočí. Ve válce nejsme. By museli rozpoutat. Ten bonus za pochodový postavení se úplně nevyplatí.
Jep, asi tak. Asi tak, a tyhle věci můžeme zbourat tady mimochodem zřejmě. Co ale chceme stavět zde? Pravděpodobně prašule, co? Jo. Jo. Cože to je? Jezírka zoufalství, že? To je tady, kolik je tam? 63. No tohle, to z toho Bel Aliadu se pře... Ne, počkej, to jdeme El Kalabat, což je tady. A to je jedno, to je stejně hraniční. Tak to se pře... Překopí sem, ne? Co to je? Přilehlých, no jasně. Tak no, tady dáme prachy. A... Tady na tyhle ty provincie zapomínám těžce. Mimochodem, proč tady nemáme... Jak je to tady? 5. A, ještě 4 kola. No, to už nemá cenu bourat a stavět růst. A 82 tady je v pohodě. To je tady v klidu. Nechci tady zase naštvat nějaký sousedy. Moc velkou nákazou. Masta. A vylepšíme tohle třeba. Tady můžeme něco ještě postavit mimochodem. A něco se tady dá stavit, ale na to nemáme prachy, protože potřebuji tohle. To je za 10 000 nebo kolik a něco tady vymyslet, protože tady máme tak nějak všechno. Jo, tady to se to moc stavit nedá a jenom verbovací budovy už v podstatě. Dobrá, ty si taky vylevlovala, to je od tebe úžasný, děkuji. A Rose Hawkins, já nevím, pojď domů někam, prosím tě. A ty pojď taky třeba sem. Můžeme tenhle obřád, výborně, to nám dá prašule. Jasný, děkuji. A jo, můžeme někoho přeřadit tady na tenhle post? Jo, můžeme. Benjamina. Počkej, co dává tohle? Rychlost doplňování ztrát, to je armáda šlechtice jenom. Armáda šlechtice a 10... OK. Tohle to ale bude dávat fyzická odolnost. Úroveň hrdiny a šlechtice při nadobování celá frakce. Počet... Já nemůžu dát, tento šlechtic už to... Jo, aha, on může být jenom jednou, OK. Zrada. Tak jo. Hele, uvidíme co Amanar, či co, nebo jak to funguje. To se dozvíme brzo. A... To se jako blíží ke konci, nebo co? Nevím, uvidíme. No, máme 197 kol, už možná by bylo na čase. A jo, pro dnešek je to všechno, ale já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 začal Let's Play za Piráty ze Sartosy. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.